Již po sedmé se letos utkaly malé a střední firmy o nejlepší umístění v soutěži TOP MSP města Brna. Slavnostní gala večer se uskutečnil v reprezentativních prostorách Orea Wellness hotelu Santon. V letošním roce bylo do soutěže nominováno 190 malých a středních firem se sídlem nebo významnými aktivitami na území města Brna. Soutěž organizuje regionální hospodářská komora Brno pod záštitou primátora města Brna. Ty malé a střední firmy, to je trend města Brna. Možná si budete pamatovat město, když jsem mu říkal ještě Manchester, a bylo zde ještě před rokem 89 hodně fabrik, opravdu těch velkých silných provozů, které držely to Brno. Od té doby už bylo hodně vody a ty malé a střední firmy se dostaly do popředí. A to nejen naše, i ty zahraniční, které sídlí na Černovických terasách. A je úplně jedno, jestli jsou ze Spojených států amerických anebo z Japonska. Ty malé a střední firmy totiž mají jednu obrovskou výhodu. Jsou flexibilní, umí dobře navazovat na aplikovaný výzkum ve spolupráci s univerzitami v Brně. Konec konců vysokoškoláků zde máme více jak 92 tisíc. To znamená, každý čtvrtý, koho potkáte ve městě, je novým profesorem, možná doktorem, určitě možná vědcem. Je to prostě další člověk, který může posunout to Brno, ten brněnský biznis kousek dál. A nezáleží na tom, jestli ta firma je malá, o něco větší anebo střední. A která firma skončila mezi těmi nejlepšími? Takže na třetím místě se umístila firma Reda AS. Prosím zástupce společnosti Reda. Reda je dynamicky se rozvíjející mezinárodní společnost, která se zabývá výrobou, prodejem a potiskem reklamních a dárkových předmětů a s tím souvisejících služeb. Na trhu úspěšně působí již 20 let. Naším klientem jsou jednak malé firmy a přes středně velké až po největší vlastně nadnárodní korporace. A naším hlavním kredem je opakovatelnost, takže my se snažíme celým rozsahem naší činnosti i úrovní služeb prostě zajistit opakovatelnost. Řízením osudu a vlastním přičiněním jsme dneska vlastně největší firma na trhu v České republice a shodou okolností i vlastně v celé bývalé východní Evropě. My jsme se vydali takovou tou pracnou cestou, že všechno děláme sami, všechny technologie vlastníme a jsme tam, kde jsme. Anketa TOP MSP je prestižní soutěží, kde se setkávají jen ty nejúspěšnější malé a střední firmy města Brna. Gratulujeme společnosti Reda AS k tomu, že v takto silné konkurenci dokázala uspět.